Aerodynamika je specializovaný obor fyziky, který zkoumá silové působení stlačitelné tekutiny na obtékané těleso. Pod silovým působením si představme tlakovou sílu. Tou stlačitelnou tekutinou myslíme vzduch, plyn nebo vodní páru. Oproti tomu nestlačitelné tekutině říkáme kapalina a jsou to například voda, rtuť, olej nebo i třeba sklo. A patří do kategorie hydrodynamiky. Ale zpět k naší aerodynamice. A nakonec tím obtékaným tělesem může být letadlo, auto nebo třeba větrná elektrárna. Aby to všechno tak nějak fungovalo, je nutný tlak. V našem případě aerodynamický tlak. Ten rozlišujeme na celkový tlak. Ten naměříme v situaci, kdy se vzduch vůbec nepohybuje, je-li vše v klidu. A na tlak statický. Ten naměříme v situaci, kdy se těleso pohybuje nebo okolo něj fouká vzduch. Na jeho povrchu nebo v jeho těsné blízkosti naměříme nižší tlak, než je tlak celkový. No a to je ten náš tlak statický. A nakonec dynamický tlak. Dynamický tlak má takovou zvláštnost. Nelze ho jednoduše naměřit, ani složitě. Prostě to nejde. To je věc, co? Dá se pouze vypočítat. A to tak, že, pište si, tlak celkový PO minus tlak statický PS rovná se tlak dynamický PD. Jeho velikost je pak obvykle úměrná druhé mocnině rychlosti proudící tekutiny. Proudění stlačitelné tekutiny, v našem případě vzduchu, můžeme rozdělit na dvě základní skupiny. Na laminární proudění, kde se vybrané částice obtékající látky, v našem případě vzduchu, příliš vzájemně neovlivňují a vzduch se zde pohybuje jakoby ve vrstvách. Jednotlivé vrstvy se zde vzájemně nepromíchávají. A dále turbulentní proudění. Tady se proudící částečky tekutiny naopak navzájem ovlivňují, a to i v příčném směru, než jaký je směr proudění. Tento jev si můžeme nejlépe ukázat na příkladu. Sice hydrodynamickém, ale zase jasně pochopitelném a snadno ověřitelném i doma. Na vytékající vodě z kohoutku. Když teče voda pomalu, je proudová trubice klidná a je to celkově i průhledné. To je laminární proud. Jestliže teče voda rychleji, je neprůhledná a celá neklidná. To je turbulentní proud. Při velmi malé rychlosti proudu vzniká kolem tělesa většinou laminární proudění. K povrchu tělesa přilne nejbližší vrstva tekutiny, po které se posouvá druhá vrstva a pod ní další a další. Protože jsou proudnice kolem tělesa rozloženy souměrně, je také rozložení tlakových sil působících na těleso souměrné. Na těleso tak působí jen velmi malou výslednou tlakovou silou. Turbulentní proudění se vyskytuje většinou při větších rychlostech proudu. Roste tlak dynamický a klesá tlak statický. Pokud je těleso asymetrické, proudění vzduchu kolem něj bude taky asymetrické. A na jedné straně, té s delší dráhou, bude rychlost obtékání větší než na straně kratší. Z toho vyplývá, že na straně s vyšší rychlostí proudění bude vyšší dynamický a nižší statický tlak. Tato nerovnováha statického tlaku způsobí vznik aerodynamické síly. A díky ní, respektive díky jejímu působení, třeba na křídla, se letadlo, které je těžší než vzduch, může za určitých podmínek vznést. A tak teď už chápu, proč to může lítat, když to je tak těžký. U letectví, na rozdíl od automobilismu, se s aerodynamikou počítalo už v samotných začátcích. Jinak by to prostě neletělo. Například křídla musí být podstatně delší, než je vlastně potřeba. Na jejich koncích totiž dochází k vyrovnání statických tlaků a přestává zde, zjednodušeně řečeno pro Boha, působit aerodynamická síla. Jde o takzvané přelévání vzduchu z přetlakové strany na podtlakovou. Proto se konstruktéři nechali inspirovat pery na koncích ptačích křídel a konce křídel letadel občas ohýbají směrem nahoru. Vznikají takzvané vinklety, které vyrovnání tlaku na koncích křídel zabraňují. Ale nic není zadarmo. Letadlo s takto upravenými křídly se ve vzduchu pak hůře ovládá. Aerodynamický koeficient odporu CX vyjadřuje určitou aerodynamickou čistotu obtékaného tělesa. Čím menší je jeho hodnota, tím menšímu odporu vzduchu je obtékané těleso vystaveno.
CX se obvykle pohybuje v hodnotách od tisícin, třeba 0,1 tisícina, do desetin, třeba 0,4 desetiny. Podle toho, o jak aerodynamicky čisté těleso se jedná. U automobilů se na aerodynamiku začalo velice dbát až v poslední době. No, i když vlastně náš Tatraplán, neboli automobil Tatra 177 z roku 1935, měl koeficient odporu pouhých 0,212 tisícin. Tatraplán už tehdy dosahoval závratné rychlosti až 160 km v hodině, se spotřebou paliva okolo 12 litrů na 100 km. A ostatní automobilky na to přes půl století jen zírali s otevřenou hubou neboli kapotou. Koeficient odporu našeho Tatraplánu byl překonán až o 60 let později v roce 1995 elektromobilem General Motors EV1 s koeficientem odporu 0,195 tisícin. Dnes je na aerodynamický tvar karoserií automobilů kladen stále větší důraz kvůli jízdním vlastnostem a úspoře paliva. I když se díky bezpečnosti přední část vozidla neustále zvětšuje, jsou automobily stále více a více aerodynamičtější. Je to dáno detaily, například tvarem zrcátek nebo předního skla. Ale ať se stále jen nebavíme o ideálních aerodynamických objektech. Naopak chvíle, kdy potřebujeme velký koeficient odporu, je například u padáku. Ten způsobuje stejnou, ba i větší odporovou sílu, jako je tíha padajícího člověka. A jelikož odporová síla je fakt velká, je nutné padák rozevírat postupně, aby nedošlo odporovou silou k poškození plátna a provazů. Proto je nutné padák také dobře zbalit. No a já už taky pomalu balím a padám. Ale ještě předtím vám poradím hru pro dva na dnešní večer. Každý si vezměte A4. Jeden poskládejte vlaštovku a druhý zmuchlejte papír do kuličky. No a schválně, kdo hodí dál? No a až vás to přestane bavit, což bude doufám brzo, tak přijďte studovat aerodynamiku. Je to určitě zábavnější než všechny vlaštovky světa. Tak, ale teď já už fakt doopravdy padám.